Je film uvádí autorské čtení Sifiny zlaté vlasy. Dávno, když Thor a Loki byli ještě mladí a hráli si na širokých pastvinách Asgardu, se Loki tajně zamiloval do kamarádky svého staršího bratra Sif. Na rozdíl ovšem od očekávání prostého lidu i dvora, Sifiny ambice nebyly v první řadě stát se královnou a thorovou ženou, ale tato nespoutaná a odvážná dívka chtěla být první asgardskou válečnicí. Oba bratři se rozhodli jí v tom podpořit. Jednoho večera si v potréninku s Thorem a dobré medovině byla velmi unavená a usnula ve velkém sále za bujaré oslavy Odinova vítězství nad ledovými obryzy Jotunheimu. Když se nad ránem probudila, tak zjistila, že jí dlouhé černé vlasy, o jejíž kráse se zpívalo až ve světě smrtelníků jménem země, byli fuč. Zděšeně se rozkřikla, což probudilo polovinu dvora a přivolalo k ní oba prince. Prvorozený a dítí z strůnu bylo v šoku, zatímco výraz v lokyho tváří se dal těžko interpretovat. Mé vlasy, mé vlasy jsou pryč, opakovala si stále dokola. To je strašné, Siv, nevím, kdo to mohl udělat, ale slibuju ti, že toho bídáka najdu, hněval se Thor. A není to tak lepší? Zeptal se naopak tiše Loki. Vždyť, jsi chtěla být válečnicí a válečníci nenosí dlouhé vlasy, podotkl. Ty, ty jsi to byl, vyhrkla dívka okamžitě obvinění bez jediného důkazu. Čímž ukázala, jak jednostranná je Lokiho hláska k ní. Sif, ač měla ráda oba bratry, raději důvěřovala Thorovi a Loki ho považovala za milého přítele, ale mírně manipulativního. Ne, já jsem se tě snažil jenom utěšit, zavrtil hlavou mladý princ, ale dívka se jim nenechala obelstít. Nekecej, zavrčela. Ale já, já ti chtěl pomoct, Thor je silný, umí bojovat, cvičí tě, tě jsem taky, ale jediné, co umím, je magie a ty nemáš dar, co jiného ti můžu dát, zakničil zoufalé Loki. Nechápeš to, bráško? Tohle není dar, ale prokletí. Sifiny vlasy jsou její životní síla, její půvav, výhoda nad všemi válečníky. Krása jejich vlasů je omamná. Pokusil se Thor vysvětlit mladšímu sourozenci, jakého prohřešku se dopustil. Je mi to líto, zavrtil hlavou Loki. Tohle skutečně nechtěl, ale pak pokřál s novým spásným nápadem. Pořídím ti jiné, krásnější, slíbil a hned poté se změnil v malou mušku a odletěl pryč. Musel pospíchat, přeci jen byla sobota, jeho šťastný den. Dlouhé tři dny a tři noci trvalo, než se mladší z princu opět objevil v zlatých sálech Odynova hradu. Otec se na Thora velmi zlobil, že svého mladšího bratra nechal takto zmizet. Před si krásné vlasy jedné ze šlechtíčen za život Lokiho nestojí. Friga, která milovala svého adoptivního syna jako svůj krev, celé tři dny proplakala a Thor se začal cítit velmi proviněle. Chtěl se za svým bratrem vydat, ale jako následovníkovi trůnu mu to nebylo umožněno. Kromě toho stejně nikdo nevěděl, kam Loki mohlo jít. Naštěstí pro všechny se Loki nakonec vrátil. A nejenom to, přinesl dary hodné Bohu. Gunrin, který se stal Odinovým kopím, jenž nikdy nemine cíl, loď Skindlandly, která mohla doplout kamkoliv a vždy chytla do svých plachet příznivý vítr, a také jí bylo možné zmenšit, že se vešla do měšce na opasku, a pak samozřejmě ještě slíbené sifiny nové vlasy. Ty byly zlaté a dehberoucí jako samoslunce. Téměř všichni byli z lokyhodoru daru okouzlení a šťastní, že nejmladší z královské rodiny je živ a zdráv. Nicméně si byla z daru krajně rozpačitá. Vážel si, co pro ní Thorův bratr udělal, ale zároveň pořád v duchu toužila mít zpátky své vlasy. Její pravé vlasy byla noc, tma, bez jich nepřátel v prohrané bitvě. Vlasy, které jí Loki daroval, byly světlem, nadí, Láskavým teplem jeho lásky k ní. Proto ho požádala, aby nové vlasy začaroval, aby lépe odpovídaly jejímu charakteru duše. Pro mladého prince to znamenalo konečné odmítnutí jeho citů a byl velmi raněn. Přesto však si vyhověl. Od té doby si finy vlasy odrážely to, co bylo v jejím nitru. Když bojovala nebo truchlila, byly černé jako uhel a naopak, když byla šťastná nebo milovala, mohly se rozhavit do zlaté záře. Loki se od té doby do sebe velmi uzavřel, skryl svoji neopětovanou lásku k do svého nitra, kdy časem zhasla jako dohořívající svíčka.